Škola bruslení se koná ve Valašském Meziříčí pravidelně dvakrát za rok. Tentokrát se musela kvůli chřipkové epidemii spousta zájemců na poslední chvíli odhlásit. V pondělí se tak při první lekci po ledové ploše prohánělo kolem 30 dětí. Ti, co neumí bruslit vůbec, tak se naučí aspoň chodit na tom, a ti, co už trošku umí, tak dokážou bruslit, objíždět kužely. Jestli se mezi mladými bruslaři objeví třeba nový Jaromír Jágr nebo další Martina Sáblíková, to se teprve uvidí. Rodiče v tomto věku upřednostňují hlavně všestrannost. Chceme, aby měl všechno, takže samozřejmě chodí na lyže, na brusle a tak. Tak ona trénuje basketbal, jo, chodila jí vlastně jakoby tančit, aerobík a takové. No a teď už vlastně ten basket, no a to bruslení chtěla zkusit. Školy bruslení se účastní děti ve věku od 2 do 13 let. Zkušení trenéři dbají na to, aby lekce byly vedeny zábavnou formou. Leželi, valeli sudy, jezdili tady s těma opěradlema nějakýma, házeli míčky. Rozářené oči malých bruslařských adeptů napovídali, že je všechna cvičení bavila. Dokonce bylo těžké vybrat, které nejvíce. Asi to chytání míčku. Při nácviku samozřejmě nechyběly ani pády. Na to, kolikrát kdo spadl, se ale rychle zapomnělo. Asi tak 5krát. Hokejové trenéry vůbec nepřekvapilo, že se mezi dětmi objevilo velké množství dívek. Holky jsou ještě, bych řekl, víc natěšené na to bruslení, jak ti kluci. Školu bruslení můžete na Valašsko-Meziříčském zimním stadionu navštívit denně od 16 do 17 hodin, a to až do pátku 13. února. Děti musí mít sebou brusle, rukavice a přilbu.